Vítejte náhodní cizinci a hováčtí odberatelé u mýho vlastnoručně vyrobeného tutoriálu, jak si rozmrdat auto, jehož upgrady stály okolo 50 000 dolarů v 15 vteřinách. Upozorňuji, že následující video není vhodný pro lidi, kterým bude hučet v kládě ze špatného, kurevsky špatného řízení a rozmrdávání drahých aut. Přeju příjemnou zábavu. Každopádně zdravím u 12. epizody naší Let's Play série na hru GTA 5, díky moc vaší obrovskou podporu. Speciálně bych chtěl teď poděkovat úplně všem z vás, kteří si pořídili GTA 5 na PC skrze ten můj odkaz dole v popisku přes X-Zone, jelikož opravdu já k tomu nemám co říct. Těch her, tam je prodaných takovej kurevský počet, že fakt děkuju moc. Je to skvělá podpora pro můj kanál, dovolí mi to nakoupit nějaký nový hardware, PS4 a Bloodborne a tyhle ty věci, takže díky moc. Ale teďko se bavíme o GTA 5, takže v dnešní epizodě bych vám chtěl tak trošku ukázat, ano, samozřejmě tuhle moji novou krásku. Musím se přiznat, že tohle auto je tak neskutečně nádherný, nebo aspoň mě se líbí, že i já se snažím s ním řídit, snažím řídit podle, ne pravidel, ale tak, abych ho neškrábnul, takže teďko uvidíte moji nejčistší jízdu vůbec. No, nicméně, co dneska bych chtěl udělat, a já se na to hnedka podívám, dejte mi vteřinku, a já bych vám chtěl ukázat, co jsem tady teďko momentálně koupil, protože jsem říkal, že budeme investovat, takže tohle z čeho jsme právě vyjeli, to byla ta Franklinova garáž, kterou můžete koupit, je to Grove Street garáž, kterou můžete koupit za nějakých 30 000 dolarů a teďko se trošku projedeme semhle, vlastně vedle Trevorova sídlečka, kde je ten obchod s tou legální marihuanou na předpis, který jsem teda koupil. Stálo to, teď se nejsem jistý, kolik jsem za něj dal, ale když si spočítáte, že jsem měl předtím nějakých kolik, 750 tisíc, možná víc, tak teďko mám 200 tisíc, 50 tisíc jsem dal do tohohle auta a pak jsem za 200 tisíc koupil taxi společnost, ale tu jsem možná, ne, tu jsem kupoval za Franklin, já jsem si nebyl jistý, jestli jsem kupoval za Michaela nebo ne. Takže mám tady Downtown Cab Corporation a pak tady mám ještě tu travičku zelenou, takže se jdeme nejdřív podívat na náš trávovej biznis a potom mi možná zavolá někdo. Oni občas vám můžou dát nějakou tu, že vám třeba zavolají a potřebují provést nějakou prácičku speciálně pro ten biznis a pak vám to třeba může navýšit ty peníze. Momentálně z toho vydělávám, z té trávy vydělávám asi 7 000 dolarů za týden a z těch taxíků asi 2 nebo 2,5 tisíce za týden, takže jako je to opravdu málo, ale prej se to vyplatí časem, že se vám to tak nějak vrátí, protože pak ten čas v GTAčku ubíhá trošku rychlejc, speciálně když se ten příběh posouvá a podobně, takže jsem tomu věřil a investoval jsem, bez tak stejně nemám do čeho jiného bych ty peníze dal dmí, pokud nepočítám šlapky, zbraně a no, auto už momentálně mám. Akorát, že takovouhle nabušenou káru mám jenom za Franklina zatím, takže pak ještě něco pořídíme i za Michaela a i bohužel za Trevora, i když ten nespíš na ty zbraně, takže mu tam mrskneme granátomet a všichni budou spokojení. Tak, moment, máme teď momentálně hodně misí, což je cool, protože vždycky je super, když si můžete vybrat. Tak, já teď celou dobu mám rádio, ale já přes něj kecám, takže copyright by neměl hrozit. Pozor špeku, pozor! Tak, tady vidíte můj nádherný Smoke on the Water, Prescription Cannabis. Takže tady to můžete hezky pokoupit, ona vám občas zavolá takhle. Tady hnedka vedle byl teda Trevor a my momentálně. Lester si nás zavolal na nějakou tu misi, pak tady máme ten Rampage. Ještě tady můžeme koupit šrotiště za 275 tisíc a tam pak můžete tahat auta a šrotovat i za nějaký peníze, myslím, co jsem slyšel. Golfový, jo, můžete koupit golfový klub za 150 milionů. Na to kurva nemám, vyserte si. A pak tady máme ještě pitchers, což je, do píči, co to sakra je. Nějaký hřiště by ty měly být, nebo něco takového. Ale já jsem chtěl, co jsem to dneska chtěl? No asi půjdeme rovnou na nějakou misi, protože už nemám jinak, co bych vám ukázal. Tuhle tu káru, tu jsem tady předvedl a ani se mi nepovedlo ji rozsekat. Sakra. Nicméně, přepneme to na toho, přepneme to a na Michaela a za toho jsem taky koupil jednu garáž, ačkoliv v ní nemám žádný jakovýhle žihadlo, což je trošku škoda, ale to se pořídí. A nebo bychom mohli zrovna nějaký koupit a natuningovat, což? Protože spousta z vás chtělo vidět ten tuning, tak se na to mrkneme. Tak, OK. Pěkný sídlečko, pěkný bazének, jasně, že jo, uhuhu. Tak, ale
Mrkneme se na to, možná bychom mohli vylepšit přímo tady to Michaelovo auto, akorát že to mi nepřijde extra dobrý, i když samozřejmě po těch upgradech by z toho mohlo být asi něco solidního a ono se prej vyplatí upgradeovat přímo, ale co kdybychom manželce trošku boostli auto? Já na to sereme, je to flundra. Místo toho, tadyhle mám to svoje, jasně že jo, ale jako upřímně, šlo by to natunit, ale a tak dobře, jak natuníme Michaelovo auto. Máme peníze? Máme peníze, 740 tisíc. Já mám svůj garáž za Michaela koupenou tadyhle, samozřejmě v Bollywoodu, teda ve Vinewoodu, takže teď potřebujeme nějaký ten solidní upgrade na to hodit. OK, zajedeme do Spray and Pray. A potom vám ukážu, jak se tohle tuní. A jakmile tohle doděláme, tak už momentálně... Teď mě nenapadá, co jste ještě chtěli. Mimo to, že... Jo, jasně, že si mám nabrat v noci šlapku do auta a nechat si vykouřit. To je sice moc hezký a rád bych se na to podíval, ale nepotřebuju další epizodu, ve který budu mít 18+, omezení, jako u tý čtvrtý, nebo která to byla, kde jsme tam měli ty strip klubové eskapády. Nicméně, někdy se k tomu dostanem. Nemusíte se bát, taťka Agraelus nebude moc odolat, ne, že ne. Tak, zajedeme teda semhle a podíváme se, co by šlo dělat s tímhle autem. Určitě tam nějaký ten potenciál na upgrade bude. Tak, haha. Samozřejmě bych tu mohl čmajznout nějaký, co tady jezdí v tom Vinewoodu, ale zkusíme přímo tadyhle to, který se vám vždycky vrátí, když ho rozmrdáte, i když ho ztratíte a podobně. Ačkoliv, když ukradnete nějaký auto, jako se mu to udělal za Franklina, a zavezete ho do té garáže, tak je potom v pohodě. Tak, můžeme si koupit zbroj, můžeme tady dokonce mít armor až na 80%, 100% ještě není odemknutý, to musíte postoupit v misích a takhle. Takže koupíme si zbroj, ať máme pořádný pancéřování, ať už je z toho aspoň tank, když už nic jiného. Tady máme závodní brzdy, teda tohle jsou sportovní brzdy, tady jsou závodní, ale ty ještě nejsou takto odemknutý, takže koupíme takhle. Co tohle to máme? Oh, jasně, jasně, to jsou předky, nárazníky, takže si můžeme dát... Oh, tohle vypadá cool. Oh, kurva, tohle vypadá ještě víc cool. Bereme a vzadu máme, vzadu dáme taky něco hustýho, tohle je dobrý. Tak, to je slušný a motor je důležitý. Tady je to rozdělené jenom takhle na levely, zvyšuje to akceleraci, takže tam hodíme ten nejsilnější třetí, který momentálně můžeme. Vejfuky, chrome tip. OK, nějaký ty chromový. Co pak máme tady? O, hezké, moc hezké. Já koupím jenom to nejdražší, není to tak, že bych se vyznal v autech, já tady jenom dělám, že... O, tomu ale rozumím, já tomu tak strašně moc rozumím, tohle je nejdražší, takže to musí být nejlepší. Tak, kapota, o, počkej, to bylo pěkný, nej... A, to je taky hezký, OK. Tak, co pak tu máme? Tohle to jsou, no jasně, na to nepotřebujeme. Tady to jsou neonky, potom na světlo, nezájem, tady si, tohle je cool, dáme si takhle žlutou na černou, protože to nemyslím rasisticky, jde o to, že je to důležitý, tady si ještě to můžete přesprajovat a takový sračky, ale to necháme asi v tomhle, to mám tě, karbonová střecha, tak to je na hovno, to nechci. A sukínky, nějaký ty pouliční, jako vždycky. Spoileranty dáme, nějaké hezké, ať to vypadá aspoň trošku tak, vysoký. A tlumiče, takhle. OK, co pak je tohle z toho, kde prdele, já kurva nevím ani co to je. O, to zvyšuje akceleraci, paráda, tak to koupíme. Turbíčko je docela zajímavý, speciálně v mých rukou, to jsem zvědavý, že to. Tady si můžete přímo, tady vidíte jednotlivý pneumatiky, je tady opravdu hodně velký výběr, takže se mrskneme nějaký sportovní, který vypadají pěkně. Uzer! Ne. Tohle se mi líbí. Ice Kit. A kurva, to si zrovna nemůžu koupit. Deep 5? Já bych radši Deep 6, ale OK. Tak, SUVčko, ne, tohle to necháme, nepotřebujeme. Jo, můžete si koupit i neprůstřelný, což je docela dobrý, takže ty si asi koupím. Sice to jsou 4000, ale bude se to hodit. Tak, tady ještě takhle Dark Smoke, ať to pořádně vypadá. Sice neuvidí na Michaela, ale... To vypadá to cool. No a to je víceméně všechno. Tady vlastně to tak nějak máme všechno. Tady samozřejmě ještě máte tu barvu a podobně. O, tohle vypadá dobře. Blaze Red, ne, necháme to na tý krvavě červený. To je pěkný. Tak jo, já myslím, že jsme hotoví. Můžeme vyjet a tady máme naše nový natuněný auto. Není to maximální upgrade, jelikož ještě nemáme odemknutý. Ale jako porovnejte to s čím jsme tam vyjeli a s tím, s čím jsme právě vyjeli. Já myslím, že tohle to už vypadá jako něco, co by dokonce i mohlo něčemu ujet. Má to zbroj, má to neprůstřelný pneumatiky, má to spoustu další legrace. Tak, počkejte, vy zasraný zmrdí, já tady musím... Tak na co teda půjdeme? Asi za Michaela tady máme Bčko, což nevím, co přesně kurva je. Federal Investigation Bureau. Kurva fix, to jsou federálové!
Tak, no, tak jo, tohle zní zajímavé, já to jdu zkusit, tuhle misi. Já nemám vůbec tušení upřímně, jak to tady s těma misema je, který jsou který, nebo vím, který jsou který, ale nevím, co nás z nich čeká, nevím, jak jsou dlouhý. Nemám to GTAčko vyspoilerovaný, jsem za to rád a budu se snažit to tak udržet až do konce série, protože mě to baví, samozřejmě hlavně díky tomu, že to neznám. Takže si teďko, ty čuráku zasranej, ten first person mě mrdá, ale zároveň ho miluju, protože to vypadá tak dobře. Ještě jsem změnil trošičku nastavení grafiky, ještě jsem tam přihodil asi dva menší detaily na vysoký, jakože na velmi vysoký, zapnul jsem tam ještě trošičku asi dvojnásobný nebo čtyřnásobný anti-aliasing, takže FPSka jsou naprosto v pohodě, optimalizace je v cool u GTA 5ky, takže by to mělo vypadat ještě okrapítek líp, ale to už pravděpodobně ani nepoznáte na té 1080 klasický na YouTube. Tak jo. Konec keců, kurva fix, dneska mi to nějak mele do prdele, já už musím někoho zabít, abych se trošku sklidnil a mohl se přetransformovat jenom do nějakých zvířecích skřeků a podobně. Jinak musím pak za Trevora najít tu šílenou ženskou, se kterou jsme dělali ty sprintovací souboje, stají s Michaelem, tak tu samou musím seznámit s Trevorem, protože on se do ní potom zabouchne a bude to prej hodně zajímavý. A jako kurva, něco takového nemůžu Trevorovi upřít, protože to už jako je recept na zasranou katastrofu. Což prakticky pro nás znamená, že to je recept na... Ježišmarja, ty vole, abych se tady nebál, že něco ještě sra... Ježiši kurva! Pardon, pane Jelen, nebo sob, ne Jelen. Ježišmarja, tohle to jsem vůbec nechtěl. Do píči. Tak to je super, já jsem si dal tolik záležet, abych ho nesrazil, kde je. Musíme se pro něj vrátit. Já jsem si dal tolik záležet, abych ho nesrazil a ten zmrt mi předběhne. Ne. Lovecká sezóna ještě nezačala. Pardon, je mi to líto, brachu. Je mi to moc líto. No nic, selfie. Tak kde pak to máme? A potřebujeme takhle. Moment, Michael, to je vončo, podívejte se na to. Správnej zabiják. Haha. Tak jo. To je delikátní, to ukážu Amandě, to hnedka obnoví moje mužství a už nebude prcat žádný homosexuální trenéry jógy nebo jejího backhandu. A nejenom backhandu. Tak jo, to bychom měli. Trefili jsme něco, co jsme rozhodně neměli trefit, ale no, ono je to celkem jedno, že jo, není to tak, že by to tady někdo vyšetřoval. Co máme za zbraně? To píči, já jsem si nekoupil zbraně pořádný za Michaela, tak to jsem pěkná pí... Kudy se tam leze? Jo, ono se musí asi předem, což? Dobře teda. Já vím, že Michael teda říkal, že Michael říkal, že ještě pořád je v ochraně svědků, že jo, to myslím, že říkal. A takže to asi tady budou nějaký problémy s tím, že on je sice v ochraně svědků, ale zároveň tady jakože trošku vykradl něco. Čekaj, kde to kurva je? Je to až tady dole? Ale vypadá jako správný místo. Ty vole, děláte si ze mě už prdel, nebo kde to do prdele je? To má být tady někde... Neříkej mi, že tady je někde nějaká tajná základna dole. Ty vole, kudy se tam leze? Jo, tamhle seš ty zmrde. Ježiš, já tě nevidím, vole. Já tady nevím, jestli mám s někým pokecat, nebo jestli mám vlíz dovnitř, do prdele. Kdyby to ukázali, tak by to bylo mnohem jednodušší, ale ne. Okej, tady ve šapkách běhám, ještě tady promoknu. Tak zmrde, doufám, že to bude kurva důležitý. Davy, how you doing? About as good as can be expected. But the news is not good. I don't know what you're talking about. I know you did that fucking jewelry job. Davey, seriously, you're imagining things. Fuck you. All right. I did it. Arrest me. You know what? You'll be saving my life. Because you called it, motherfucker. What? You called it. Trevor. A couple days ago. We haven't really talked about anything either. But if, then when, he starts asking questions about why you're not feeding worms south of the Canadian border. Oh, we got problems. Yeah, no shit. We're in it. Together. So, if your problems are my problems, then I guess that means that my problems are sort of your problems. Nope. What if I lose my job? Someone comes into my office, starts reading my files. They'll see the things I did. I know a lot of stuff. I can cop a plea, get 5 years, but you... Fuck you, you ungrateful prick. I made your career.
No. And we better go about saving it together, because you and I both know we can't let it go to shit now. What do you need? This guy, Ferdinand Karamov. The agency claims he's dead. We at the Bureau think they're full of crap. We think he's being debriefed someplace. So? Apparently, he has information which will put me and my superiors out of circulation. Those agency fuckers have got the coroner's office locked down. We need you to verify the body. So how the hell am I gonna get in here? Well, you've played dead before, haven't you? I have always kind of liked you. Call me when you wake up. I'll tell you what to do. What we got? John Doe, white male, overweight, in his late 40s, possible coroner. Let's take a peek. The fat deposits on his hips and abdomen suggest a fondness for bleeder burgers. We're probably about to find one in his gut, still in its wrapper. Right next to the bottle of scotch and pack of Redwoods. See the broken capillaries around the nose? Alcoholic. I wouldn't take any bets on the state of the liver. We still think 40s? Takes a toll. He's an advert for clean living. Note the discoloration of the teeth and the fingers. Smoker. Pack a day, I'd say. Probably cigars, too. Guy was going like there was no tomorrow. Yeah, he's got that right. Some people think they're immortal. So you get chest pains pumping away at your mistress. Lucky girl having this thing on top of her, huh? She was probably relieved when he bought it. Awkward conversation with the spouse. Might have got some hush money. It's a win-win. Only losers are the chumps who've got to cut him open to rule cause of death. Ah! Oh, Jesus! God! Back from the dead, motherfucker! Come out! Hands in the air! Come on. Might be in the other room. Já ti dám přežraný parchant tlustej, ty jeden zmrde. OK, máme bouchačku, máme... O, combat pistol, pěkný. Akorát, že já bych tady asi neměl zabíjet, že ne? Když, no, koukám, že Michaelovi, to je celkem uprdele. Tak jo, mohli jsme si vyslechnout celkem výživnou analýzu toho, jaký jsem kuřák, jak chlastám, jak jsem furt přežraný burgerama a jak vůbec nevypadám na svých 40, kolik Michaelovi je. Někde 45 by umělo být, že jo? Jo, tak moment, co my tady musíme proskoumat? To nevypadá dobře. My hledáme teda chlápka, protože ten agent, se kterým jsme tam mluvili, tak to je chlápek, který tady kryje Michaela při těch jeho prázdničkách a podobně. A za odměnu vlastně tady ty my teďko musíme řešit jeho skurvený problémy. Ale. I found the toe tag. Ferdinand Karamov. It's on some big black lady. Definitely not your guy. Okay. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak. I got a guy who can cut the power to give you some help. But you'll have to get upstairs if you're gonna get out. Yeah, kurva! Dobře. Doháj. Musíme se dostat nahoru. Už můžu... Freeze! Hands up! Ne, to rozhodně ne. Já budu muset teď koutit z téhle budovy, vypadá to, že můžu střílet, to je paráda, to je kurva paráda. Tak hoši, útěk z márnice, skvělý, nebo jak já říkám, z umrocovny. Pojď sem ty hajzle, dobrý, tak moje speciální abilita, můžeme ji pustit slow-mo, děvko, baby. Já sakra, to není, moment. Ha, to prdele, brokovnice, to není dobrý, to rozhodně není dobrý, trev ho, no, to je krása. Tak, tebe budeme muset podají složit taky trošku dolů. Jo, já vím, kurva, já vím, že jsi mi nabíjí, když dělám headshoty a takovýhle věci. Samozřejmě, že v tom jsem kurva dobrý. Tak, brokovnice, to se bude hodit, ale já mám radši přesnější střelbu. Nicméně, my tady teda musíme najít chlápka, nebo měli jsme najít chlápka, že agency, agentura vlastně nahlásila, že ten chlápek je mrtvej. A je to chlápek, který má mít spoustu informací k tomu, aby vyřadil Hošany jako ten, který mi pomáhal a dal mi tuhle misi z akce. Což se samozřejmě nemůže stát, jenže
Ten chlapek má být mrtvej, takže žádný problém, jenže tady měli podezření, že tak trošku není mrtvej. A vzhledem k tomu, že jeho cedulku jsme našli na nějaký velký černošce, tak si nemyslím, že bude mrtvej. Takže teďko se odsud dostaneme a uvidíme, jaký budou další kroky. Pravděpodobně se o něj, ježišmarja, budeme muset postarat sami. Ty vole, vy jste úplně máme lidi, kurva šílený, SMGčko se bude hodit, nicméně, děkuji. To proč mi tohle připomíná Maxe Payna? Já nevím proč, ale Michael, your weapons will be a black trash bag in the evidence room. OK. Máme tady někde, jo, patro nahoře a měly by tam být moje zbraně. Ne, že bych měl žádný silný, protože jsem kurva nešel do toho zasranýho ammunition, ale postačí mi to. Nicméně Michael mi trošku připomíná Maxe Payna, který vlastně Max Payne ten tady... Max Payne smutnil všechny tři hry, zatímco tady Michael ten sice akorát tak nějak má svoji krizi středního věku a hnusnou rodinu a podobně, ale... Ale jako jsou tak trošku podobný v některých věcech, speciálně tady takhle v tom. Moment, kde jsou skurvený? Do piči, kde to? Jo, ono to je ještě opatrovej. Kurva fix! Já vážně potřebuju své zbraně, ne že by to bylo tak nutný, pravda, já je tady zvládám, ale jestli tady budou nějaký silnější mamrdi, tak bych rozhodně ocenil nějakou pořádnou bouchačku. Nevím kam to vede, ale chci kurva pryč, zbožný přání. Uvidíme co najdem. Tak kde to do píči jsme? Myslím, že to vypadá, že jsme nahoře, kam jsme se měli dostat. Tak smrde. Vole, jak to, že může být kurva tolik chlapů? Kam mě to do píči poslal? Jako jo, že budu hrát mrtvýho, to je jedna věc, ale... Jo, hajzl, neříkej mi, že jsme přímo někde v nějaký agentuře, že tohle to autopsy, ježišmarja, to je skvělý, by tam na mě udělali autopsy, to je taková hezká procedura, děti, moment, tak, jo, tady můžeme prostřelit v okno autíst, OK, ale já myslím, že tady někde mají být ty moje zbraně do píči, tak to bude ta zelená musí být ono, že jo, a tady je ten černý pytel, teda, to vyzní špatně, ale jo, máme zpátky své zbraně, paráda. Tak, já si vezmu útočnou pušku, mám na ní aspoň tlumič, takže to je něco, co mi je momentálně úplně k hovnu, ale lepší než nic. Jdeme. Dying Light style. Oh, paráda. Samozřejmě ještě fízlové. Tak co vezmeme, většího nebo menšího? Já radši menšího a rychlejšího. A ah, kurva. Prdele, ne, fízláci, moment, tady dáme jeden headshot, druhý headshot, děkuji chlapci za pozornost, musíme odjet. Máme tři hvězdičkový hledání, možná jsem je neměl zastřelit, bych měl menší. No i když zastřelili jsme hromady lidí vevnitř, takže to asi pravděpodobně tohle stejně neudělá nějaký velký rozdíl. Tak, ujedeme z dosahu, schováme se někde, ztratíme trošku páru. Dobrý, už jsme mimo. Teď už jenom zbývá zajet do nějaký příhodný vedlejší uličky. Vado, týhle stý, trošku to tam, vado, hajzlu, tohle nebylo nejlepší. Ježišmarja, tam je kočka, málo mi přejela ta popelnice. Dobrý, aspoň teďko nebude obětí přestřelky, vidíte, jak já tady, moment, schovej se, Michael. Tak, počkáme, až to vychladne, to by mělo trvat dlouho a pak asi buď jenom zavoláme Mamrdovi, nebo dojedeme ještě někam zpátky, ale myslím si, že bychom měli být OK. Protože jsme zjistili teda, že v té márnici není náš chlápek, takže pak asi bude ještě následovat nějaká mise, kde ho budeme muset najít, nebo jak něco. Ne. Dobrý. Hey Mike. F. Hey, we need to talk. Quick, meet me at those oil derricks just outside town, El Burro Heights. And make sure you're not tailed. Man, that don't sound too good, homie. Look, I'm on my way. Moment, co nám to tady hraje? Radio Gaga od Queenu, to je výborný song, kurva! To piči, to je taková klasika, která je prostě výborná, ale bohužel nemůžu pustit, sorry. Dave, the hell was that? You know how many spooks I just ran into? I'm sorry. They're not nice people if that's a consolation. What's going on? There's a big target out there, something in the shadows. The data algorithms are reading off the charts. Whoever finds it, the Bureau or the agency, is gonna get a big bump in funding. Like I care about your funding. I'm out, Dave. You're not. I need you to meet my boss. We'll be downtown in the plaza between the FIB and the IAA buildings. The IAA building? You fucking kidding me after the spat I just had with those agency men? Relax. They won't be looking there. They never expect an inside job. Okay, máme se setkat s Franklinem a následně
máme jet za frajerem, za Davem, který chce, aby jsme se seznámili, s jeho šéfem, protože tady ta prácečka je větší, než jsme si původně mysleli. No kurva. Hey, Franklin, what's going on? You gotta get out of town. Man, I ain't exactly got nowhere to go. Well, then take a trip, a long trip. What the fuck is going on? Things, all right? You remember, I told you I know people. Feds who looked after me when I retired. You did? Yeah, I did. I mean, I think I did. I don't know. Shit, Jesus Christ, Franklin. I got so many stories, I can't even keep them straight. I'm full of shit. Yeah, but your full of shit got me a lot of paper. One score with you, I made more money than I ever did hustling. Oh, yeah, I mean, I'm a great thief, but you know, it's the other shit that I ain't got figured out. So what's the deal, man? What's the deal with the Bureau, man? This clown, I mean, he's an okay guy, fucking cocksucker. We did a deal a long time ago. Didn't go quite the way it was supposed to go. Wrong guy got killed. So I had to go into kind of an informal witness protection program. He helped me, I didn't reveal secrets of his, and everything was cool. Problem started when recently I became unretired. I mean, he shows up, starts calling in favors, telling me to do shit. I mean, look, Franklin, I'm working for the fucking feds. Oh, fuck, man. Oh, fuck, man, yeah, and that ain't even the worst part. Did I ever tell you about Trevor? Man, I think so, shit. Well, if you only think so, then I wasn't being completely honest. He's, I don't, hell walking on Earth. That's what he is. Well, let's bury this motherfucker. Oh, yeah, good luck with that. Shit. I mean, Trevor and I got history. Complicated fucking history. Look, I've done a lot of things that I ain't proud of. Okay, I never claimed to be an angel. But you meet Trevor, Franklin, you'll swear I am an angel. So what's the mood in, man? I don't know. Fuck. I'm just gonna, you know, try to play both sides, you know, until I can find a way out of this shit. All right, man, look, man, you help me. Way I see it, man, the least I can do is help you. It's a death sentence, Franklin. Man, I ain't trying to hear all that shit, man. If the Bureau ain't gonna take you to court, them motherfuckers just hustlers anyway. And I ain't finna let no motherfucking cat think he's so motherfucking crazy run me up a tree. Fuck that. Hey, you're a good kid, Franklin. This means a lot to me. Like I told you, I'm a terrific thief. I'll find something for you. Big. Now, come on. You better take off. All right, man. I'm with you. I'm with you. Ach, kurva. Máme tady si opravdu... jak to, že jsem neměl zase svoji přesnost? To je jedno, do hajzlu ještě. Jo, jasně, zabít 3 lidi v tomhle a blablabla. Okej. Okay. O, ty vole. Do prdele. My to budeme muset hrát na dvě strany a víte, jaký jsou naše dvě strany? Na jedné straně máme Trevora, což nemusím nějak dál vysvětlovat, a na druhé straně máme zasraný federály. Ten příběh se začíná rozjíždět, to bude vtipný, tohle bude ještě hodně vtipný, super je, že to nemám vyspoilerovaný, takže cool. Opravdu se těším na to, jak to dopadne, protože ten začátek tam ještě jako víte, co tam šlo o tom jasně, jsem skurva hnusený, jasně, blablabla. Jo, vím. Jasně, Dave nám tady samozřejmě říká o tom, že se omlouvá, že mu to moc líto, že mě Sizes musí zatahovat do nějakých starých skurvených případů, ale že to je hodně nutný a všichni tyhle ty sračky. Okej, okay, tak jo, kolik nám zbývá? Myslím, že máme asi poslední 2 minutky, protože já upřímně momentálně jsem docela kurevsky unavený, ačkoliv to dost možná na vám nepřijde, aspoň doufám dle komentáře, ale jsem přežraný jako prase a podobně, chystám se na kutě. Nicméně, hodíme tady ještě něco, co kdybychom si tady vystříleli něco za Trevora. A nebo bychom mohli, dost jenom mohli, počkej. Tak já nevím, asi půjdeme něco vystřílet za Trevora, což přece jenom, je to téčko, je čas. Skválně, kde ho teďko momentálně najdeme, protože Trevor ten... Většinou, když do něj, takhle, když se na něj přepnete, tak ho najdete na docela zajímavých místech, nebo při zajímavých činnostech. Uvidíme. Okej. Okay. Tak tohle je na Trevora prakticky úplně normální.
Dobrý, to jsem čekal něco mnohem horšího. Za Trevora tady mám docela obsáhlej arzenál, samozřejmě svoji útočnou karabinu, teda svoji karabinu. Uncle T, Jizzle, D2 motherfucking S. Jo, jasně. Musíme uklidnit skurvenýho fotříka. Let's hang out, takže můžeme ještě... co pak tu máme? Jasně, lovecký pozvání, škola, tyhle ty kokotiny a samozřejmě ještě tady... Jo, můžeme ještě hangoutovat se samotným Jiminátorem, že půjdeme na trošku trávy. To je lákavá nabídka. Ty vole, kurva, tady toho je opravdu hodně, ale co já hledám je... tohleto. Protože samozřejmě není nic lepšího, než jako to, že tam byla vidlácká pohroma. To je jedna věc. Ale vážně by mě zajímalo, jak tady budeme masakrovat hromady lidí přímo v Los Santos. Pokud to bude něco takového, možná to bude trošičku jinačí. Ale je to klasická Rampage mise, ještě k tomu za Trevora. Takže pravděpodobně. No co pravděpodobně, co si tady nalhávám, kurva, určitě to bude bolet. Ježišmarja. Tak už jenom tohle to prostě nevypadá dobře. Co lo que digo ella? Hey, ese, que onda? You say amigo? Where you from, Bato? It's none of your business, huh? Okay? Hey, it's a slight accent. Huh? Fuck you. Hey, so I grew up in Canada, huh? What's a big fucking deal? Huh? You fucking racist! And before you fucking ask, chill, home, chill. No, I'm not a motherfucker. Já se z toho poseru. Je vůbec možný tady někoho zastřelit kvůli nějakým, kvůli menší věci, než je tohle. Tohle to už do piči není normální, co ten Trevor dělá, z toho absolutně seru. No ale tak hej, jsou to zlí chlapci ze zlýho gangu, takže bych řekl, že jsme asi v pohodě, nebo ne. Tak, kolik jich máme sejmout? Aspoň 30 během toho časového limitu. To zní docela OK, zkusíme tady naházet pár headshotů, protože to určitě bude jeden z těch volitelných cílů. Headshoty tam jsou skoro vždycky, protože musíte mít tu správnou přesnost, kterou já tady samozřejmě mám. Počkej, tady jedna píča nahoře. A to je jedno, kurva, na ní nevidím, tak ani seru. Tyve, to je takový bordel vždycky. Já nevím, co to s tím Trevorem je, proč vždycky já... Vždycky se tak strašně nasere, kvůli takový drobnosti. Nebo takhle, ono to vždycky začne drobnosti, oni se ho začnou dobírat a on to potom eskaluje úplně na totálně nový level, kde všichni chcípnou a... No kurva, neříkám, že se mi to nelíbí, ale do prdele. Tohle to jsou fakt tak stupidní záminky, jenom tady vyvraždit všechno. Že to bych si dokonce mohl i já něco vymyslet, to by nebylo úplně špatný. A já doufám, že budu v TV Nova, jestli se něco takovýho stane, protože to je opravdu sen každého mladého parchanta. Dohá je tak kurva, kde ještě dáme se všichni. Tohle je to blikání ještě, to jeho šílenství toho Trevora, to je opravdu úplně jak Max Payne 3, nebo hodně podobný, tam takový používali v Rockstaru takovýhle filtry právě na to, takže v tom mi to taky hodně připomíná. Šmarja! A výborně, shooting skill zlepšený, to je super. Skoro bych si až myslel, že už ho mám na maximu, ale... Podivu ne! Jsem ještě nebyl s Trevorem na střelnici. U Michaela i u Franklina mám shooting na stovce, pokud vím. Tam jsem se opravdu snažil. Dělej. Kurva. No tak, ještě jednoho. Uuu, 45. To myslím, že byl minulé volitelný cíl. Uhuhu. Kurva. Tak, ukáž. Yes! 6 headshotů, 45 kilů. A ještě jasně střílet do vehiklu, to mě nenapadlo, protože ono to pak hezky vybuchuje. No. Dámy a pánové, tady máte nádhernou idylku s Trevorem. Tak, já si tady hodím selfiečko. Momentum. Ježišmara, nemusíte sem hnedka vyjíždět vyšílený kreténi. Tak, Trevor je usměv. Ano, to je ono. Hodíme ho tam hezky pěknýho. Bingo. Tak jo, to bychom měli. Moc hezký. Ježišmara, ty vole, ty civilisti jsou tady mnohem horší. Proč kurva žijou v civilizaci, když nemají zájem být civilizovaný? To je jedna taková hláška z jednoho hezkého filmu. God Bless America, který by se Trevorovi určitě hodně líbil. Nicméně tohle to bude pro dnešek všechno, takže jako vždycky doufám, že jste se dobře bavili u téhle šílený skurvisy noviny. Nicméně vpravo nahoře, jo, už jsem zjistil mimochodem díky za komentáře,
že tohle, takhle tenhle pohled mám kvůli tomu, že mám vlastně Braille na Trevorovi. Mi to absolutně nedošlo v tom First Personu, protože jsem absolutní kretén. Nicméně, vpravo nahoře máte GTA 5 playlist tlačítko, kde najdete celou tuhle sérii dohranou od začátku až do konce. Všechny epizody GTA 5 na jednom místě, později tam přihodím i nějaký epizody z onlineu, GTA Online a takovýhle věci. Jinak v popisku pod videem, jak už jsem říkal na začátku, je odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry jak na PC, tak na konzole a speciálně GTA 5 na PC, kterou tam mají dokonce i se sponzorovaným českým amatérským překladem, který by měl vyjít tak do měsíce a je to jedinečný překlad v České republice a jinde ho neseženete oficiálně. Takže opravdu díky moc za všechny objednávky, je to obrovská podpora pro mě. Jinak v popisku důležitý, máme novou facebookovou stránku, protože ta stará musela být smazaná kvůli skurvisinům z Facebooku, ztratil jsem k ní přístup a je to smazaný stejně jako můj dřívější osobní profil z Facebooku, takže to byste si určitě, hoďte si like na tu novou stránku, ta stará je, už neexistuje, takže díky moc za spolupráci, já ještě na to udělám snad to samostatný video a uvidíme, jak moc budu línej. A jinak ještě v popisku samozřejmě obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama. Nebude tak cool jako Trevorovo tričko, ale pěkně hovácký by mohlo být. Jinak tohle bude pro dnešek všechno, doufám, že jste se bavili, uvidíme se u příští epizody, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku oživlá mrtvola. Nazdar!